Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. 24. 21. 5. 3. 33. 1. A číslo 28. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 3. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. 0, 2, 8, 9 a 0. Všem výhercům gratulujeme.